Vítejte zase zpátky u Banished. Když se teď podíváme na stav, tak máme slušné množství jídla, celkem málo dřeva. Já jsem posledně postavil dalšího forestra. A taky nemám úplně vymaxované ještě jídlo, neboli jakmile mi lidi budou dospívat, tak já je budu tak nějak na přeskáčku dávat na dřevo a na jídlo. A tady teďko dřevo těžím. Jaký mám limit? Mám limit na fuel 500. Pořád mám málo dřeva. Mám dost nářadí. Jak jsem na tom s traderama? Tyjo, já si myslím, že potom by to chtělo i neustále tam mít jednoho tradera, který to tam bude naplňovat. Podíváme se, jak jsme na tom, hele, homes a families, neboli určitě budu moct začít zase stavět domy. Kolik stojí quartz? Potřebuje 80 dřeva. Dřeva nemám úplně moc. Tak teďko chvilku počkáme. Já budu potřebovat nějaký ty domy tady. Jeden, dva, tři. Třeba takhle ten prostřední nechám puštěný. Jo, ale někdo umřel. Gederer umřel. Jídla mám dost, to znamená, že já třeba jedno fishermana sundám. Neustále musím mít rezervu. Jo, já vlastně tu rezervu teďko mít nemusím, protože teoreticky ty týčři se nahraděj. To není tak špatný. Pokročím tady s cestou doleva. Tak, tohle to potom povede k tomu dolu. Tady je další důl. To je celkem chytrý, že jak je tady důl a tady je to dřevo, takže tady jsou ty stockpily. Zajímavá otázka, ale myslíte si, že když tenhle ten stockpile odstraním, že to nebude stačit? Mohl by, ne? Ale někdo mi dospěl. Já jsem říkal, že budu dělat dřevo. Budu dělat dřevo. Jo, a jak oni, ale další dospěl, tak ještě jedno dřevo. A další, co dospěl, toho dám na buildra. A skutečně budu pokračovat s těma domama. Protože už se mi zdá, že to vypadá dobře. Takže příští bude builder a následující... Ty, já mám tolik jídla? Příští bude builder, následující bude trader. A potom bude... Asi buď na jídlo, anebo na forestra. Ty jo, jak to, že mám tolik toho jídla? 2500, mám dost venisonu, hele, obchodník. Ať jsou tam semínka chickens. Chickens jsou taky dobrý. Já budu potřebovat teďko teda... Jednoho tohodle pryč a jednoho... Jedno, třeba fishermana, jsou blízko. Obě dám na tradery. Budu potřebovat celkem dost, abych měl 800, jo, minimálně 800, klidně víc. Kolik tam mám teď nastavených iron toolů? Iron toolů klidně můžu sebrat, klidně jako na 130 nastavit a hide coatů mám 0, takže to můžu nastavit třeba na 70. A to se mi zdá dobrý. Teoreticky ještě 100 firewoodů můžu šlohnout. Teďko se chvilku počkám. No, a co to znamená? To znamená, že pak budu moct postavit další ohradu. A kam já ji postavím? No, když už jsem říkal, že se chci rozvíjet tady dolů, tak to postavím tady dolů. Nemálo. Třeba takhle.
Teďka si chvilku budu muset počkat, ale to už to plní firewoodem. Firewood, hidecoat a tenhle ten fuel asi ještě přece jenom zvýším, protože se mi zdálo, že v zimě to bylo celkem rychle spotřebovaný. Málo foodu? No to je ono. Upozornění na množství foodu je okolo 200 a potom 2000, nebo 2500 to vypadá. Takže teďko žádnej stres. Ale to tu však je skoro plný. Už je to plný úplně. Tak, mě by schválně zajímalo, když ti dám všecko. To znamená 70, 100 a 130. Ale já jich asi víc než 4 nechci. Tak, přeplácím je. Čeho chci dát míň? Hele, kouty, ty klidně můžu dát, ty mi nevadí. Tak dám třeba takhle a 90. Jo. Ne, tak 78. A to mi vyhovuje, takže trade a dismiss. A teďko zase musím vrátit hidecoaty, těch tam nechám třeba 40. Iron tooly, jo, to je v pohodě a firewood je taky v pohodě. Nicméně tradera nechám jenom jednoho. A dám ho třeba takhle. Tak, teďko se mi postaví tady stádo, ohrada. Super. Co to je Gatherer, Hunter. Jo, postavil jsem to výborně, že to ani nezasahuje do těch ostatních věcí. Mám i celkem slušný množství dřeva. Jak to krásně pokračuje. No a slepice, ty mi budou dělat další příjem jídla. Co je teď late summer, to znamená, že se začne sklízet. Začnou sklízet jabka za nějakou chvíli. Dospělo mi hrozně moc lidí, to je super. To je super, to znamená, že mi asi narostl počet rodin. Jo. Takže hele, budete všichni nastavitelé a postavíte si další domácnosti. To jsem přesně potřeboval. A ještě jeden domeček se tam vejde. A pastvina už je skoro hotová. Na domy mám dost surovin. Takže to je dobrý. Jo, potom chci určit prioritu tady pokácení tohohle. To je vtipný, že mám víc živočišný produkce než tý rostlinný. A tam navíc stačí jenom jeden člověk, to je výborný. A maximum tam mám 23 slepic. A další člověk mi dospěl. Čeho mám málo? Dřevo mám málo. Tak prosím, tyto domy upřednostněte. Mám málo firewoodu. To je asi pravda. Že bych tady postavil ještě jedno firewoodáka. Já to spíš udělám takhle, já tady postavím forestra. Mě tak strašně štve, jak jsou tyhle ty, jak prostě sekáček dřeva má ikonku tady a přitom je tady. A potom naopak dřevo a kameny, které jsou tady, mají ikonku tady. To je prostě, to je podle mě úplně jasný bug a nechápu, že to někdo, že na ně někdo nepřišel do téhle chvíle. Taky myslím, že jsem ho hlásil. Prostě pro mě nepochopitelný. Forester Lodge určitě ano.
No a pokud to půjde, tak tomu Forestrovi postavím baráček tady. Nepůjde to. Tady jeden. Tady druhý. Vyberte dva Forestry, hele. Builder, Builder, Forester, Gatherer. Super. Teď bude celkem velká populační exploze. To ovšem znamená, že nesmím zapomenout na dostatečné množství jídla. Zatím je nemám úplně využitý, neboli ty další lidi, který mi budou přibývat, ty určitě musím postavit. Určitě musím postavit do jídla. Ale jako se budou strašně moc rozmnožovat. Jo. Jasně, tady mám Gederera, tak já můžu ještě asi jednoho Gederera postavit tady, co? Takhle. Zatím ho ale pauzneme. Woodenhouse, Woodenhouse, ty si jako stavět, jsou tyto ty dva nalevo? Jo. Výborný, vypadá to, že máte, hele, mám dalšího tradera. A stejně tak mám dalšího pracanta. Leather. Děkuji, nemám zájem. Už začínáme dostávat do fáze, kdy jsem na tom celkem dobře. Mám prakticky všeho dost a mrzí mě, že tady není trošičku víc možností. Například, že z té kůže bychom udělali něco jiného ještě. Já nevím co, plácnu. Lepší postel, nebo něco takového. Že by tady bylo prostě víc možností, co s jednotlivýma surovinama dělat. Ha. Úplně pradávno, když ještě nebyl vydaný nějaký opravný patch, tak to bylo tak, že když jste Forestrovi postavili v jeho revíru sad, tak on ten sad pokácel. Co jsem to říkal, do stýdla chci. A počkej, někdo umřel zrovna. Vendor umřel. Jo, to ano, bych chtěl možná trošku víc těch vendorů. Postavil jsem tady Forester Lodge. Počet rodin. Dobrý, počet rodin. Správně, někdo umřel. Pustit a pustit fishermeny. Ale jídlo ubejvá, což mě nepřekvapuje. A tak je to kvůli tomu, že je spring, to je jasný, že jo? Prostě tyko se dočerpávají ty zásoby z loňského roku. Krav jsem měl původně 4. Myslím, že jo, už jich mám 9. Slepice jsem měl 4, už jich mám 5. A ty slepice už by mohly snášet vajíčka. Snášej vajíčka, hehehe. To je výborný. Tak. Já se podívám, jestli tady mám určený sbírání surovin. Ještě nemám, to vypadá. Tak to určitě chci. Dále, tohleto železo. Ať to pěkně vyčistím. Mám pořád málo firewoodu, ale to asi znamená, že budu muset udělat dalšího sekáčka. Vzhledem k tomu, že tady je dřevák, tak já si myslím, že tady bych mohl udělat sekáčka. Já udělám takhle. Řekl bych, že potom tady budu moct taky udělat barák. Ale ten zatím pauzu. Woodcutter je odpauzovaný, dále je odpauzovaný Forester. S tím, že ten Forester je tady na dost zvláštním místě. Neboli pro něj nebude úplně jednoduchý. Pro lidi nebude úplně jednoduchý tam dojít. Nastavím tomu prioritu? Asi jo. Hele, zase mi někdo dospěl. Tak já to fouknu znovu do jídla. Chtěl bych teďko jídlo vymaxovat. Ano a další věc, co bych chtěl, že bych chtěl mít políčka. A navíc bych mohl udělat další sad.
až po té, co vymaxuju tyhle ty základní jídla, který pracují neustále. Ježiš, to je pěkný tohleto. Jak se na tom se železem? Hele, další trader? Corn seeds, jo! Tak, co si přejete? 40... 130... Heh! Já to nemám. Heh! Zrada. Zrada. Takže potřebuji tam dát tak o 40 víc nářadí. Ale to už se začíná dostávat do nebezpečných množství. A dále tak o 20 víc hidecoatů. To je 60. Potom jsem schopný šlohnout třeba 200 topivého dřeva. Já myslím, že by mi stačilo asi 102 topivého dřeva přidat a měl bych na to. Na tu výměnu. Corn seed, to je super. To znamená, já to tady rovnou připravím. To znamená, že tady si budu moct postavit takhle políčko. Tady bude rovnou druhý. Ať to je jednoduchý. Nebo tady postavím druhý. A já postavím druhý. Ale forester je postavený. To je tenhle ten forester, co? To je příjemný. Teďko mám 4 forestry, jo, a tady vzhledem k množství vody snížím počet forestrů na 3. Zajímalo by mě, jestli tady už to je plný, ještě není. Ale myslím, že už to stačí. Takže 1, 40, 220 a 1000, jo. 120 třeba, ještě 60. 60 znamená necelých 10. Dva overpaying by 4, takže 19 trade. Ha! Okamžitě tady stav korn. A v tuhle tu chvíli mám celkem od všeho dost, neboli Iron Tool, jo. Iron Tool snížím na 40, hidecoaty třeba 10, firewood vůbec, aby mi to zbytečně nevysávalo suroviny, kterých sám mám málo. Takže tadyhle, teďko early autumn, to znamená, že ještě tenhle ten rok se tam nic nebude dít, ale příští rok už se tam bude sázet korn, kukuřice, a tady taky. Hned, co se to tam vyklidí. A to dám radši prioritu, aby se to stihlo do toho příštího jara. Ale tady pomalu, ale jistě začnou sázet stromy. Dobrý, sice někdo umřel, ale hned zase někdo dospěl. Máme další crop field, dáme tam znovu korn. Vidíte, jak se nám strašně zlepšilo zdraví? Jo, a tady není přidělený žádný člověk. A to je ono. Že já budu chtít... Tyjo, ty huntry, ty asi chci nechat, protože huntry generujou kůži a kůže mi generuje tyhle ty směnárnenský věci. Neboli oni, já nechci přijít, jak je to s vajíčkama. Vajíček mám víc. A woodcutter jsem jednoho udělal, to potřebuju. A zbytek dám asi fakt do těch tohleto jídla. Budu chtít omezit jednoho forestra, budu chtít omezit co, jednoho fishermana. A dám to takhle sem. Jeden ze dvou, tři ze tří. No, chtěla by... Hele, zase někdo dospěl? To jsou věci. Dospěli dokonce dva lidi zároveň, takže toho posledního já můžu vrátit třeba na forestra. Tak, předpokládám, že zase budu mít nedostatek... No, mám jakž takž dostatek domovů.
Takže já podle mě budu moct začít odpauzovávat tyhle ty domy. Pink. Kamenů mám dost, potom ještě jeden house. No a tyhle ty dva domy, ať jsou odpauzovaný. Ale někdo mi umřel. Vendor umřel. Já sunám tradera. Jo, chtělo by to doplnit forestry zase. Málo firewoodu. A pato. Takhle dáme na buildry. Ať tyhle ty baráčky pokračují. No, teďko už bych řekl, že jsem stabilizovaný. Pokud nenastane nějaký průšvih kosmický, že nevím co, že se něco stane. Jo, například bych mohl udělat nemocnici. To je zrovna jedna z věcí, která by mohla stát. Kam ji uděláme? Třeba klesem. Ale ještě jí pauzu. Tak teďko už bude jenom o to se rozrůstat a tu hru si užívat víc a víc. Neboli připravit se, abych měl dostatek surovin, neboli neustálej přísun železa, což asi zajistí tady nějaký mine. Další věc je, že budu potřebovat přísun kamení, což tady quarry zajistí. Dobře, takže to musím vymyslet, co budu chtít. Ale primární mine bude tady, protože tady bude celkem jednoduchý postavit domy. Takže hospital za hodně dlouho, GDRZ, ten fakt není potřeba, tyhle ty dvě věci budou. Takže mine, quarry, wooden house, dobrý. Tady už materiál je kompletní, hele, tak já asi pustím tu kory. No, asi ten mine spíš, protože kamene mám fakt miliardu. Tenhle wooden house. Mám jenom jednoho stavitele na všechny ty projekty, co teďka mám. Mám 8 lidí, co se učej. Zajímalo by mě schválně vzdělání. Tohle mě moc nezajímá. Citizens Education, no a tohle to bylo to zoufalý. Jak najednou všichni studenti dospěli. A tady už se začínám dostávat na původní hodnoty. Oblečený jsou všichni. Happiness trošku klesá. Hele. V Roller Coaster Tycoonu 1 hlásili happiness. Proč má tenhle tak malý happiness? Ha! Tak co? Takže bych vytvářel ale? To bych mohl. Já se tady připravím, ale taky s tím ještě nebudu moc spěchat. To bude podobně jako hospital. Tady pauznutý a asi velmi dlouho pauznutý. Co je tohle za budovu? To je ten hospital. Ale možná úplně takhle odkliknu. Hele, začínají se rodit lidi. To je dobře. Studenti, no, dospívají. A je to wooden house, to je tenhle ten, a už tam jenom nastěhoval. Dospívají mi lidi, budete víc stavět. Wooden house, mine, quarry, wooden house. Mám další dospělce, dám ho na dřevo. Já teďko si můžete všimnout, že farmáři pracují nejen na sadu, který mimochodem, vidíte, že už tam jsou nějaký stromy pokácený. To znamená, že teďko nemá úplně 100% výtěžnost, ale na druhou stranu jsem získal nějaký dřevo z něj. Tak i tadyhle Cropfield pěstuje kukuřici, což je dobrý. Jo, a vidíte, já teďko nemám moc jídla, neboli budu muset lidi dávat na jídlo.
ping na jídlo. Teďko všichni budou muset na jídlo. Na druhou stranu, jakmile skončí sezóna a tohle to sklidím, tak budu mít třeba 2500 navíc. Takže se schválně pak budeme moct podívat na food. Vidíte, že to teďko klesá. Ale jak to skliděj, to bude úplně neuvěřitelný. Máme Liberera. Na Gederera. 4 lidi na jídlo musím dát. Ale proč tam ten... Jo, on je tady schovaný. Schována pod Tatrami. Chtěl by to trošku víc železa. Vypadá to, že tohleto železo není určený na sběr. Vypadá to tak. Hele, tohleto železo bych určil jako prioritu. Tohleto kamení taky. No, protože teďko jsem ve stavu, kdy jsem fakt celkem stabilizovaný příjemně. Ale vidíte, teďko už sklízej. A úplně obrovským způsobem narůstá množství jídla, co mám. Teď, jakmile je člověk stabilizovaný, tak je škoda, že tady není nějaký vývoj, že jo? Místo prostě jenom vzdělání, že by tady byla nějaká univerzita výzkumu potravin nebo něco takového. Další informace, Vůdka 3 už mi vymaxovali. Říkal jsem, že dám všechny do jídla, co? A já si myslím, že tady se uživí ještě jedno políčko na příští rok. Já ho zatím pauznu. Korn, ale pauznout. Protože pořád nemám dost lidí, ale až budu mít, tak tam budu pracovat. Jak to je sezónní, tak je to nebezpečný, tyhle ty políčka, protože když je zima a nemají tady co na práci, tak někam odejdou. Dejme tomu sem těžit kamení. A je teoreticky možný, že potom, než ho odnesou sem a přejdou celou mapu, že už pomine správný roční období, neboli nezasejou. Tak na to je potřeba si dávat velkýho bacha. Ale tady už to je skoro vytěžený. Kamení mám dost, kamení víc nepotřebuji. A Forester to tady krásně uklízí. A já se podívám, jestli tady ty kameny jsou všechny označený, tyhle ty nejsou. Takže priorita tohle vyčistit Foresterovi. A další obchodník. Co pak tam má? Má tam vlnu. Asi nechci vlnu. Jako proč bych to vyměňoval? Nemám zájem. Teoreticky bych mohl vyrábět takový ty nejlepší kabáty, ale zatím nepotřebuju, zatím nikdo nehlásí, že by mu byla zima. No, 2000 jídla, to fakt není moc, ale trošku narůstá. Musím to dát do jídla a do Forestru. Labrer, tak Forester. Když jsem hrával úplně dřív, tak jsem nevěděl, jak funguje tržiště, nebo jsem ho nedělal. Mám málo jídla. A další věc... Už jsem zapomněl. Co jsem vám to chtěl říct, sakra. To jsem zapomněl. Máme málo dřeva. Hele, krávy. A vida. Vidíte, už jsem začal porážet krávy. To je výborný. Já asi budu dělat trošičku víc těch stát, protože se mi zdá, jednak, že to maso je strašně drahý, což je dobrý, a taky, že je tam potřeba výrazně míň lidí, co se o to stádo stará, proti například těmhle s těm cropfieldům. Že jo. Mohl bych tady postavit jednu obrovskou kravírnu. Mohl bych. Takže jdu na to. Krávy.
20 až sem. Ha. Pastvina. Ale zatím jí pauznu, protože jak jde vidět, mám fakt málo dřeva. Mine už je skoro hotový, kamení mám dost, wooden house dobrý, kory zatím nechci. Vypadá to, že jídlo jsem celkem v pohodě. Ale potřeboval bych pořád dřevo. A já mám na to řešení. Pokácíme trošku dřeva. Dobrý řešení. A třeba i tady trošku dřeva pokácíme. Ale někdo umřel. A jo, ono mi to dělá i tu kůži, co? Ježiš, to je výborný. Co ten mine? Ten mine ani není moc důležitý, takže... A jo, tak ať už se to dokončí. A rovnou pokácej tady to dřevo. Jídla mám dost. Ale tady se pokračuje na domů. Tady mám velmi rychlou silnici, což je fakt důležitý. Další trading post. Ale si budeme mít dřevo. Má chickens. Chickens nechci, děkuji, nashledanou. Já bych si tam teoreticky u něj mohl objednat ovce. Hele, nomádi, haha. Tak, rovnou se podíváte, co jsou zač nomádi. Vidíme, 7 nomádů se myslím chce nastěhovat, může odmítnout nebo přijmout. Já je určitě přijmu, protože mám nevyužitý některé pracovní pozice a postavit jim domy není nejmenší problém. Takže přijmout, teďko vidíte, že mi narostl počet lidí. A mám 7 bezdomovců. Co s tím udělám? Udělám s tím to, že bude 6 lidí stavět. A ten jeden, ten půjde tady na Gederera. A budu potřebovat o něco víc pracantů. Teda domů. Takže pauzu tohle ten dům. Tady se postaví jeden dům, tam se jich několik nastěhuje druhý dům. Já si myslím, že minimálně ještě jeden bude potřeba. Tak ten postavím sem. Čo, že mám málo, food is low, to je v pohodě. Tak, dáme na Forestra. Hele, tady se nastěhovali. Wooden house, mine, eto. Mine už je skoro hotový. Tohle to bylo celkem pohoda množství nomádů, že jich je 7, ale v pozdějších fázích hry jich přijde třeba 40. A to už potom není taková legrace, jim postavit všechny domy, než umřou. A na druhou stranu při nejhorším umřou, je to. Oni jsou trošku horší v tom, že jsou nevzdělaný. Tady se na to můžeme podívat, vidíte, ten nám droplo vzdělání, protože jsem najednou dostal, nevím kolik, 6 nevzdělaných lidí. Ale mine je hotový. Nicméně, ale jo, já tam dám těžit jednoho minera, je to. Tady máme wooden house. Co ta pastvina? Pastvinu chci taky. A ten crop field asi ještě ne. Fishermany. Firewoodu mám dost. No, teďko všechny lidi umístím především na lesy a potom tady jednoho toho fishermana a to je všecko. Potom budu už muset dělat trošičku víc těch produkční budov. Jo. Wooden house, který to je? To je tenhle. Dělej, vy jste zásadní priorita, protože jinak mi tamhle ty nový nomádi umřou. Což je nepřijatelný. Všechno sem, všechno sem. Všechno sem. Ale nomád si tam sám přinesl věci.
Out age, dobrý. Cože? Jo takhle, on někdo umřel. A asi tím zanikla celá jeho rodina. To znamená, že ty tři nomádi, kteří byli bez domova, se najednou nastěhovali tam. A někdo zase dospěl. Super, super. Mám 14 studentů, jo. Ale tyjo, tady to roste. To je tak krásný ten životní cyklus. Jak to vypadá tady? Teacher, student. To je typický, to je úplně typický. Rodinná teacher, student. 17 až 14 let. Kůry nechci, tyjo. Pastvinu chci. Ty budeš fisherman, ty budeš forester. Jo, ale už mám dost dřeva. Všeho mám dost, všeho mám dost. Asi budu potřebovat postavit dalšího fishermana. Jsi tady, neboli... by to chtěl tak někde tady. Stavit fishing dock. Dřeva mám dost, jídla mám dost, všeho mám dost. Pastvina už je skoro hotová, takže tam potom rozdělím ty krávy. Já přemýšlím, jestli tam ty krávy nepřesunu. A je tam přesunut, jo. Kettle. A odsaď je vyhodím. A tady je maximum kolik? 20. A teprve poté, co zjistím, že ještě nemám ovce a přitom tady už to je plný, tak teprve potom je rozpůlím. Bude tady se teďko budou ještě takhle rozmnožovat. A odsuď nepracuj. A ty lidi, kteří mi přebývají, jo, tak vy ještě musíte dodělat fishing dock, to je v pořádku. Potom doděláte gatherer's hut. A bude. Mám dost jídla, dost surovin. Nemám úplně moc kůže, tyjo, to vypadá. Produkci nechci, inventář chci. Fishing dock, to je dobrý. Gatherer's hut. To je taky dobrý. Tady je ten miner jeden. Kamení mám fakt hromadu, hele. Teďko mám všeho dost, což je dobrý. Jak to je s tržištěm, kam až sahá? No, minimálně na jednu úroveň tady. Jo, vlastně já můžu stavět teoreticky ty kamenný domy, co? Tak víte, co uděláme? Já tady postavím kamennou čtvrť, protože tady bude brewery, tady bude hospital, tady bude, nebo tady už je hlavní budova, neboli já tady udělám kamennou čtvrť, nebo je super luxusní čtvrť. Spotřebuje to hrozně moc kamení, fakt hodně dřeva a i nějaký železo. No jo. To bude tak drahý tohle? Postavíme nám i kamennou cestu, ježišmarja, tohle bude doslova vilová čtvrť. Kdyby se jednalo o nějaký SimCity, tak by platili hrozně velký daně. No a já potřebuju... Fisherman umřel. Já musím někoho sundat. Tak vidíte, mám obrovské množství jídla, což je pozitivní. Jo, a já zase budu potřebovat jednoho člověka dát na trading post. Počet rodin. Dobrý, počet homů. Food is low, to jsou takový vtipálci. Ono teďko, ono je správně, že to hlásí při 2500 food is low, protože když potom máte velkou vesnici, kde balancujete mezi 0 a 15 000 jídla, tak je tohleto dobrý upozornění. Ale v současném stavu to není úplně podstatný. Jak jste tady na tom vy? Food is low. 16, to je dobrý. Ty 23 z 23. Jo, takže já to udělám takhle. Vás přepnu na chickeny. Těch tam bude 50, nebo je dvojnásobek. Prostě to udělám takhle. Tak, tebe vypnu. A mám pocit, že ty pracuj, že naopak potřebuji hercmana jednoho navíc.
Super, nebo tady budu mít. Tady dnes budu mít inkubátor ovcí. Předpokládám, že těch se tam vejde třeba možná 10, možná 10. Tady dnes budu mít už velký slepice a velký krávy. Kde rezhat? No, budu potřebovat další, ale další obchod. A budu potřebovat další lidi. A teď už to skutečně vypadá, že tady je potřeba těch obyvatel mít fakt dost. Postavím ještě jeden wooden house. Jo, a taky to vypadá, že mi došli lidi. Trade. Tak, co tady máme? Jsou tady všechno věci, které já normálně nemám, neboli všechny budu chtít. Budu chtít 1332 walnutů, ty chickeny teoreticky můžu mít, ale ještě nemám. Neboli skutečně si vezmu všechno, 666, 166, 3000, 1300, dokonce přeplácím, to je výborný. 1100, pořád přeplácím. 0,60, overpaying ještě bude 18, 50, 12, trade. Padám a budu mít, vidíte, teď už mám zdraví úplně nekonečný. Díky tomu, že jsem teď tohleto vyměnil, tak ještě navíc budu mít další jídlo, který jsem doposud neměl. Teď by to chtěl ještě toho tradera tam dát. No. Odkud já ho vezmu? Třeba odsud. Jo, ono mi to zase naopak vysaje potom veškerý venison. Kde Rerzat se tady dokončuje? A tady se mi dokončují baráčky. Já je nemám postel, tady nemám otevřený. Stonehouse, Stonehouse. Stonehouse. Ale někdo mi dospěl, dokonce dva dospěli. Už 17 inteligentů dokonce. Jak jsme na tom se vzděláním, he? Protože roste, teda klesá. Jak je to možný? Jak je to možný? Asi tím, že umřeli lidi, kteří byli vzdělaný, neboli poměr se snížil, to je ono. Někdo umřel. Hele, tady je naše luxusní čtvrť. Mám dostatek dřeva, mám fakt hodně jídla. Jo, ono to bude asi tím, že teďko to nějaký ty 3000 jídla nosí ke mně. A teprve potom ten venison budou nosit pryč. Stonehouse, zatím tam nikdo nebydlí. No proto, jsem si říkal, jsou jako rozmazlený. A já bych tady mohl postavit ještě jednu tu školu. To vypadá tady. Jo, tady v této oblasti se dá ještě něco postavit. Mám nějaký dospělý. No, teď už to rozjíždí. Produkci jídla mám asi celkem dobrou. Asi můžu odpauzovat teda tohle. S tím, že tam nám tyhle lidi. Jsem zvědavý, jestli to vůbec začnou osazovat. Ono je to teoreticky možný, že to ještě stihnou. V létě. Builder student. Tady další stonehousey. Tyhle ty baráky budou super, protože budou mít malou spotřebu dřeva. Teda ten minor gatherer, student. To je zajímavý, jo, to vypadá jako kdybych mohl mít ještě víc domů, tak tyhle studenti 10 až 16 letý by se tam podle mě odstěhovali. Potřebuji víc buildrů. Já předpokládám, přestože ty rodiny, jich mám 27, tak přesto se tyhle ty domy hned zaplnějí. Takže asi je pravda, že jich mám postavit ještě víc.
Stonehouse, hele. Co Cropfield? To teda nestihli osadit. Kde je Woodenhouse? What? Co? Tady je Woodenhouse? Proč je Woodenhouse? S tím nesouhlasím. To má být luxusní dům, ne Wooden. Přijel týpek na Trading Post, což je sice pěkný. Ale já chci nejdřív vyřešit tohle. Je takhle, ano, už je to pryč. Stonehouse. Obchodník. Plum Seeds, param. Jo, ale já asi nemám za co to vyměnit. Zase. Já bych totiž tam potřeboval přidat... Schválně, když tam přidám dalších 100 Iron Toolů, to znamená 140. A dalších dejme tomu 55, to znamená 65. Na to stejně nebudu mít, ne? Ostatní věci nedám. Jo, můžu dát Firewood nějaký. Můžu dát 500 Firewoodu. Jo, oni se začnou teďka hrozivě rozmnožovat. Teďko tady chvilku potrvá, než se to naplní. Stonehouse, jo. Tak teoreticky tu tavernu začne být aktuálně za nějakou dobu a preventivně i ten hospital. Jo. A teoreticky může nastat i požár. A ono to funguje tak, že nosejí vodu v kýblech od vody, neboli to je například v řece nebo to je v jezeru, k místu požáru. Ovšem, kdyby to bylo tady, jako hrozně daleko. Neboli je potřeba udělat studnu. Sice graficky je studna tady na marketu, ale bohužel tu funkci neplní. A to je kde? Tady je studna. No, tak já udělám studnu třeba. Třeba. Tady. Ale taky pauznu. A pak... Tady jedna a potom asi další bude potřeba tady. Nebo stejně tady v hyperluxusním, v hyperluxusní čtvrti. To zní dobře. Taky pauzu. Už je tenhle díl trošku další, než jsem předpokládal původně. Nevadí. Já si myslím, že tak do té hodiny to vecpeme. Ale byl jeden Stonehouse hotovej, další Stonehouse hotovej, další Stonehouse hotovej. Tady potřebuji naplnit tohle. Asi přidáme tradery v tenhle okamžik. Dřevo slušný, ale kameny začínají docházet, to znamená, že query potom taky bude aktuální. Tohle bude hotový. Nastěhujte se tam. Mezitím, ještě tohle pořád není hotový, není to plný. Tady to je. Co nějaký kamení tady? Tady je kamení. Železo, železo taky. Takže prosím, nastavte si prioritu na dobývání těchto předmětů. A kamenolom ten asi nechám už na příště, ale bude taky celkem podstatný. Jsme na tom, ještě pořád není hotovo tady s Firewoodem. A taky nesmím úplně otálet dlouho, protože potom by se mohlo stát, že mi ujede ten trader. Ale já ten kamenolom už pod pauzu. Ještě ty hidecoaty tam chci nacpat. Mám málo firewoodu? Jo, protože já jsem se všechno odvez. Já jsem hrozný mazanec. Query odpauzovaný. Všichni tohle.
Už je to skoro plný. 60, no ale jdeme na to. Jdeme tradenout, takže chci tohle, dám za to 60. Dám, co třeba když tady dám 100 a potom 800 a 200. To je fair, to je fair, to je fair. Ne, já jsem zmáčkul dismiss místo trade. Já jsem blbec, ježíš, já jsem blbec. Se nedá nic dělat, no, se nedá nic dělat, bohužel. Kdyby tam bylo potvrzovací tlačítko nějaký, nebo něco takový, no. Jak se na tom sídlem? Sídlem se na tom dobře. Trošičku si zvýším. Množství producentů dřeva. Potom tuhle tu rozmanitou stravu. A teďko se mi dělá ten kamenolom. Jo. A já asi budu potřebovat dát na stálou produkci železa trošku víc lidí. Takže třeba tohle jednoho, co mi teďko dospěl. No, inteligenta. A asi budu potřebovat blacksmitha ještě jednoho. Který ty seš? Asi tak? Asi tak. Ten ale není ještě podstatný. Uely nejsou podstatný, hospital není podstatný, taverna taky není podstatná. Nebo přece jenom přijde další na řadu blacksmith. Ale tady už se staví quarry. A je to tam. Tak, rovnou jednoho člověka dáme těžit kámen. A tyhle ty oblasti jako kamenolom a důl, ty jsou hodně nebezpečný na práci, že se celkem často stává, že například nějakého kamenolomníka, jak se tomu říká česky, tyjo, stonecuttera, no, že ho zavalí kámen, případně, že tady ho zavalí přímo zával. A potom jsou i takové věci, jako že například lovce zabije divočák a tak dále, rybář se utopí, builder tuším, že může spadnout z lešení a takovéhle vtipné věci. Ale tuším, že už se mi stal i nějaký nesmysl, něco jako, že se utopil Hunter nebo něco takového. Čo, není to úplně nesmysl, snad, že se může stát, že může spadnout do vody, ale není to moc pravděpodobný. Mám dost jídla, mám dost málo topiva. Kolik mám woodcutterů? Máme tři, co? Jeden. Tenhle woodcutter na tom podle mě asi blbě totiž. Relativně blbě. Kam bych ještě mohl vetknout woodcutter? Sem? Tyhle, to je daleko od všeho. Asi radši jsem k tomu tržišti. Dobře. A došel mi jeden člověk. Jo, tady se nepracuje, to je v pořádku. Tady je 5 studentů, to jsou ty, co tady bydlejí blízko. Nebo je nahoře jich bez, bylo jich 14. Co rybáři? Ale asi odstraně jedno generera, přidá jedno rybáře. Počet rodin 28, 42. To je hustý, to je takových lidí. Tak já počkám, až se dodělá blacksmith. V tomto díle jsem se fakt hodně rozrostl. Tuším, že nebyl hotový důl, nebyl tady gederer. Tady byla tak polovina, tohle to tady vůbec nebylo, neměl jsem slepice. Už je 50 z 51, to znamená, že už se začínají porážet, je to tak.
No, když jsme u toho teda. Dobrý, asi mi takhle vyhovuje. Další laborer, jo, super. Tak teďko se začne dost stavět. Co se staví? Blacksmith, to je jeden, woodcutter, to je jeden. To znamená, že další dva lidi budou přebývat a ty vypadá, že je pošlu na ten železný důl. Mám jídla? Málo, nemám. Další obchodník. Třeba přiveze něco zajímavého. No a navíc, když vidíte teď, jak to sklízí, tak to znamená, že budou mít tak obrovský množství jídla. Výborný. Tak. Bean seeds. Super, to chci. Takže jedna. 65. 500. 400. 75, jo. No. Správný tlačítko zmáčknout. Je to tak. Tak a já to teď udělám trošičku jinak. Já totiž teď nebudu loadovat už žádný firewood. Já tam nechám tu stovku. Hidecoaty. Třeba 20. A nástroje, ty jsem ani žádný nevyměnil. Tak to je parádní. Trader stačí jeden. Buildera předám. A bíny jsem vyměnil, že jo. To znamená, že já přidám ještě jedno políčko, asi jo. Kam já ho přidám? Já ho přidám takhle. A tam budou bíny. A tady taky přepnu na bíny. Nebo bylo bean, bean, corn, corn. Máme další stupeň rozmanitosti. Myslím, že už nic nemá, že? Takže ho můžu desmysnout. Chválně se tady podívám na trade itemy a jeda. Kdybych nebyl blbej a nemiskliknul ty plamy, tak bych měl i plamy navíc. Co graf? Vzdělání roste, woodcutter chybí. 1, 2, 3. Ha? Cože? Jak to, že tam... Cože? Může nějaký woodcutter nebo co? Tak, ještě se dodělá blacksmith. A můžeme péct si koláče. Vidíte tady zrovna, že byl divočákem zabitý jeden hunter. Mám obrovské množství dřeva, mám celkem málo železa. A mám dalšího pracanta. Takže ty půjdeš minovat. Ale víte, vždycky jak se to tady naplní, tak potom přiběhne hromada lidí a celý to železo pozbírá. A hromada laborerů. Co s nima udělám? Dva z nich pošlu dolovat. Práce v dolech je tady za odměnu. To není za trest. Jo, a když už jich tady teda pracuje pět, tak já jim asi postavím domy, které budou blíž. Že jo. Kde se ten kovář staví? Tady. Super, to bude hotovo. To je hotovo. Takže ho dám pryč. Kováře dám sem. To znamená, že budu mít rychlejší produkci nářadí, to potřebuju. Jak jsem na tom s ledrem? Ledrem mám málo, ledru mám málo. Já si myslím, že já bych asi potřeboval ještě jeden kravín. A ten se tady někde určitě vejde. Jo, prostě mega kravín tady udělám. Jak to dělám? Jeden, dva, tři, čtyři, to bude dům. Ještě jedna. Jeden, dva, tři, čtyři. Takže takhle udělám 20x20 kravín. Ha. Tak, krásně připravený. Já se s váma teďko zase rozloučím. Jak jsem říkal, tentokrát jsme
pokročili skutečně obrovským způsobem. Mám dobytek, mám slepice, obrovským způsobem jsem zvýšil populaci, škola ta byla hotová už od minule, začal jsem těžit železo, začal jsem těžit kámen a příště teda tady udělám obrovský kravín, abych měl větší produkci kůže. A potom je pravděpodobný, že se asi rozvinu zase na nějaký další tržiště. A to udělám nejspíš tady nahoře. Jsou dvě varianty. Jedna varianta je tady nahoru. Druhá varianta je tady takhle jako někam dolů. To se mi asi líbí trošku víc. Třetí varianta je doprava, to se mi líbí míň. A čtvrtá varianta je někam úplně doleva. Takže já se potom rozhodnu, ale vidím to, že asi se rozvinu takhle semhle doleva. Tak jo, uvidíme se příště.